4 roky v temnotě. 4 roky hlodal kořeny, rostl, čekal. Žádné slunce, žádné zvuky. Jen země kolem dokola. A pak májový večer. První nádech čerstvého vzduchu a zlétl. Vše, co mu bylo přiděleno. 3, nejvýše 4 týdny. Ne měsíce, týdny. To je celý jeho dospělý život. Celý. To je chroust obecný. Viděl ho každý. Mnozí ho drželi v dlani. Někdo si v dětství přivázal nit k nožičce a pouštěl ho jako živý vrtulník. Ale co to vlastně je za tvora? Většina z nás opravdu netuší. Dnes mluvíme o chroustu obecném. Vydržte až do poloviny. Někde tam na vás čeká jeden fakt, po kterém vám tento brouk nikdy nebude připadat jako obyčejný hmyz. Začneme jednoduchou otázkou. Odkud vůbec toto stvoření pochází? Chroust obecný je chrobák, přesněji chrobák obecný, latinsky melolonta melolonta. Patří do řádu brouků, stejného, do kterého patří slunéčko sedmitečné, chrobák hnojní i jelen. Brouci jsou největším řádem hmyzu na planetě, 400 000 popsaných druhů. Každý 4. živočišný druh na Zemi je brouk. Ne hmyz obecně, právě brouk. Předkové chroustu obecného žili na Zemi dlouho před námi. Jeho nejbližší příbuzní existovali již v období křídy, přibližně před 100 miliony let, kdy po planetě ještě chodili dinosauři. Přežil je. Přežil několik dob ledových. Přežil vznik člověka, formování civilizací, průmyslovou revoluci. A přesto každý máj letí. Výskyt chroustu obecného zahrnuje téměř celou Evropu a část Asie. V České republice se s ním setkáte všude, od Čech přes Moravu až po Slezsko. Je jedním z nejrozšířenějších velkých brouků našich zeměpisných šířek. Pokud jste vyrůstali v jakémkoliv českém městě nebo vesnici se zahradou, určitě jste ho viděli. Dospělý brouk dorůstá délky 2,5 až 3,5 cm. Na hmyz to není málo, je těžký, kompaktní, rezavě hnědý. Vezměte ho do ruky, ucítíte skutečnou váhu. Není to motýl, není to moucha, je to bestie. Bestie, to není přehánění. Podíváte-li se na chroustu zblízka, pochopíte. Před vámi nestojí hmyz v obvyklém slova smyslu. To, co vypadá jako křídla, to vůbec nejsou křídla. Jsou to krovky. Tvrdý chytinový štít, který chrání skutečná křídla skrytá pod ním. Skutečná křídla jsou blanitá, téměř průsvitná, velmi tenká. Ve složeném stavu jsou precizně zabalena pod krovkami a vůbec nejsou vidět. Když se brouk chystá vzlétnout, krovky se rozevřou do stran a spod nich se rozloží to, čím skutečně letí. Let chroustu obecného je sám o sobě zvláštní příběh. Z hlediska aerodynamiky by létat vůbec neměl. Příliš těžký, příliš kulatý, křídla příliš malá vzhledem k hmotnosti těla. Vědci ve 20. století spočítali, podle všech zákonů fyziky chroust obecný létat nemůže. Brouk o tom nevěděl a létal dál. To je samozřejmě zjednodušení. Ve skutečnosti chroust využívá zásadně odlišnou aerodynamiku než letadlo. Vytváří vzduchové víry nad křídlem, které generují dodatečnou vztlakovou sílu. Moderní inženýři tento mechanismus studují při vývoji mikrodronů. Tvor velikosti článku prstu létá efektivněji než jakýkoliv člověkem vyrobený bezpilotní prostředek tohoto měřítka. Rychlost letu se pohybuje kolem 10 až 12 km za hodinu. Není to mnoho, ale chroust nespěchá. Za jednu noc dokáže překonat několik kilometrů, za sezónu desítky. Na hlavě chroustu nejsou jen tykadla. Je to nejsložitější smyslový orgán, jaký si lze představit. U samce tykadla končí 7 lupínky, lístečky, které se rozevírají do vějíře, u samice 6. Tyto lupínky zachytávají pachy a feromony na vzdálenosti, které si lze jen těžko představit. Samec vycítí samici na vzdálenost několika set metrů, ve tmě, v lese, uprostřed tisíce jiných pachů. Tykadla jsou hlavním navigačním nástrojem brouka, ne oči. Oči má, ale vidí slabě. Jeho svět je světem pachů, vibrací a magnetických polí. Ano, magnetických, ale o tom za chvíli, protože to je jeden z nejnečekanějších faktů celého tohoto příběhu. Nejprve to nejdůležitější, to, bez čeho chroust obecný jako tvor vůbec nedává smysl. Ten brouk, kterého vidíte za májového večera, je to finále, poslední kapitola.
Samotný příběh začíná pod zemí a trvá 4 roky. Samice chroustu neklade vajíčka na povrch, klade je přímo do půdy do hloubky 10 až 20 cm. Za jednu sezónu jedna samice naklade 25 až 70 vajíček. Za 4 až 6 týdnů se z nich líhnou larvy. Larva chroustu obecného je samostatný tvor. Málo koho ji viděl na vlastní oči, ale mnozí ji znají nepřímo. Bílá, tlustá, zahnutá do tvaru písmene C s rezavou hlavičkou a drobnými nožičkami. Zpočátku velikosti zrnka rýže a na konci svého podzemního života až 6 až 8 cm. Větší než dospělý brouk. Žije pod zemí 4 roky, někdy 5. V prvním roce se larva živí humusem, strouchnivělou organickou hmotou a drobnými kořínky, téměř neškodně. Od 2. roku však začíná něco jiného. Přechází na kořeny, skutečné kořeny, kořeny obilovin, jahod, stromů. Hloubá je metodicky, den za dnem, rok za rokem. Jedna larva dokáže zcela zničit kořenový systém mladého stromu a právě proto zahradníci nenávidí ne dospělého brouka, ale larvu. Dospělý brouk ohryzává listy a květy, to je nepříjemné, ale snesitelné. Larva zabíjí rostlinu nenápadně, zevnitř, zatímco rostlina ještě stojí a vypadá zdravě. Zahradník si problém uvědomí, až když je pozdě. Keř jahod najednou uvadne a vytáhne se ze země bez sebemenšího odporu. Kořeny nejsou, dávno nejsou. V zimě larva sestupuje hlouběji, až do hloubky 1,5 metru, kde přečká mráz. Na jaře se znovu vrací ke kořenům. A tak 4 cykly. Ve 4. roce nastává zakuklení. Larva si kolem sebe vybuduje hliněnou komůrku, stuhne a promění se v kuklu. To trvá několik týdnů a pak z kukly vyjde dospělý brouk. Ale ani tehdy nespěchá ven. Zůstane přezimovat v zemi ještě jednou, tentokrát již v podobě dospělého hmyzu. A teprve příští jaro, jakmile se vzduch ohřeje na 15 stupňů, vyleze na povrch. 5 let pod zemí, kvůli 3 až 4 týdnům na světle. A v těchto týdnech musí brouk stihnout úplně vše. Najíst se, najít partnera, zanechat potomstvo, zemřít. První dny po vylezení ze země brouk žere, aktivně, skoro hltavě. Listy dubu, břízy, javoru, jabloně, třešně. Nevybírá si, jí to, co je dostupné. V letech masového výskytu brouci ohlodají celé koruny stromů za pouhé noci. Strom stojí holý jako na podzim. Jenže teď je máj. Žrát ale není hlavní cíl. Hlavní cíl je rozmnožování. Let probíhá za soumraku a v noci. Samci vylétají dříve, hledají. Samice vylézají o něco později, šplhají na větve stromů a čekají. Samec najde samici podle feromonů, právě těmi lupínkovými tykadly, o nich jsme mluvili. Po páření samice sleze do země, naklade vajíčka, vystoupí znovu na povrch, živí se a cyklus několikrát opakuje. Pak umírá. Samci umírají dříve. Jejich život na povrchu se někdy vejde do 2 týdnů. A teď ten slíbený fakt. Magnetické pole. Němečtí výzkumníci v roce 2000 prokázali, chroust obecný se v prostoru orientuje částečně pomocí magnetického pole Země. Brouky umístili do uměle pozměněného magnetického pole, ztratili orientaci. Obnovili normální pole, brouci opět věděli, kam letět. K čemu broukovi magnetický kompas? Aby se vracel. Samice po páření letí klást vajíčka a dávají přednost určitým místům, polím, lesním okrajům, konkrétním partiím půdy. Výzkumy ukazují, že samice se často vracejí přesně do stejných oblastí, odkud sami vzešly. Doslova na místo svého zrození, jako losos, jen pod zemí, s navigací podle magnetického pole planety. Magnetorecepce není v přírodě výjimkou, je to jedna ze základních technologií, kterou hmyz zvládl dávno před námi. Včely, mravenci, motýli monarcha, všichni ji mají. Ale chroust obecný v tomto výčtu stojí stranou. Rozsah jeho navigačního úkolu, najít konkrétní kus půdy po několika kilometrech nočního letu, je obzvlášť působivý. Jeden brouk ohromuje. 1 000 000 brouků. To je katastrofa. Chroust obecný nelétá každý rok stejně, má svůj cyklus. Každé 3 až 4 roky nastane rok masového výskytu. Brouci vylézají ze země současně, v obrovských vlnách. Stromy od nich černají, cesty pod nohama praskají.
Pouliční lampy jsou za soumraku obklopeny živými roji. To není metafora, to je to, co lidé pozorovali po celá staletí. V 19. století se taková léta zaznamenávala po celé Evropě s přesností metronomu. Německo, Francie, Rakousko, Rusko, všude si vedli záznamy. Rok chroustu byl stejným pojmem v lidovém kalendáři jako neúroda nebo sucho. Rolníci věděli, byl-li v loni masový výskyt, za 3 až 4 roky čekají invazi larev a připravovali se. Rozsah byl ohromující. V roce 1911 v Německu bylo za jednu sezónu ručně nazbíráno přibližně 20 miliard brouků. Ne tisíce, ne miliony, miliardy. Školákům platili za každý kbelík. Rolníci za úsvitu třásli stromy, zatímco brouci ještě seděli strnulí zimním chladem. Celé vesnice vycházely na sběr jako na žně. V Alsasku, regionu na hranici Německa a Francie, se dochovaly záznamy z roku letu 1688. Brouci přišli v takové vlně, že zatemnili nebe. Současníci je přirovnávali k mračnům. Řeky se pokryly vrstvami utopených těl. Ryby se jimi přejedly a přestali brát na nástrahu celé týdny. To zní jako přehánění, ale entomologické archivy Evropy jsou plné podobných svědectví. Chroust obecný nebyl okrajovým přírodním jevem, byl přírodní katastrofou s rozvrhem. A pak zmizel. Ne úplně, ale téměř. V polovině 20. století přišly pesticidy. DDT a organochlorové sloučeniny se používaly hromadně v zahradách, na polích, v lesích. Proti mandelince bramborové, mšicím, proti všemu, co se pohybovalo a mělo 6 noh. Chroust obecný nebyl hlavním cílem, stal se vedlejší škodou. Larva žijící v půdě 4 roky střebává pesticidy ze země pomalu a nepřetržitě. Žádný jednorázový úder, pomalá otrava. Populace skolabovaly během 1 až 2 generací. Ve Švýcarsku, kde vedli obzvlášť přesnou statistiku, zaznamenali pokles početnosti 50 až 100krát v období od roku 1945 do roku 1975. 50krát za 30 let. To, co se zdálo být nezničitelným přírodním rytmem samotné země, ukázalo se být mimořádně křehkým vůči chemii. DDT zakázali, ale problém nezmizel, změnil podobu. Moderní neonikotinoidy, třída pesticidů vyvinutá v 90. letech, pronikají přímo do pletiv rostliny, nejen na povrch listu. Brouk sní list, dostane dávku. Larva hloubá kořen, dostane dávku. Tyto látky nezabíjejí okamžitě, narušují nervový systém, dezorientují, snižují rozmnožovací schopnost. Brouk letí, ale ne tam. Samice klade vajíčka, ale méně. Larva se vyvíjí, ale pomaleji. Souběžně probíhá jiný proces, světelné znečištění. Navigace chroustu je nastavena na přirozené noční nebe, měsíc, hvězdy, magnetické pole. Umělé světlo tento systém rozbíjí. Brouci se slétají k lampám, kroužili kolem nich hodiny, utráceli energii, které mají jen málo. Samci dezorientovaní světlem nenacházejí samice. Samice nedoletí na správné partie půdy. Ve městech a předměstích, kde lampy stojí každých 20 metrů, se chroust obecný prakticky úspěšně nemnožuje. Je přítomen, letí, ale cyklus je narušen. A existuje ještě třetí příčina. Mizení starých listnatých lesů a nesečených luk. Chroust obecný preferuje konkrétní typy půdy a konkrétní stromy. Dub, břízu, jabloň. Když les vykácejí, když louky zastaví, když pole každou sezónu přeorávají, larvám není kam jít. 4 roky podzemí na jednom místě, to není abstrakce. To je konkrétní kus půdy, který musí zůstat nedotčený. Věděli jste, že chroust obecný je v některých regionech Evropy již zařazen do seznamů druhů vyžadujících pozornost? Napište do komentářů. Je to důležité pochopit, nakolik si lidé vůbec všímají toho, co se děje. Zastav se a podívej se na něj znovu. Ale nechme na chvíli stranou všechny řeči o úpadku a pesticidech. Za nimi je snadné zapomenout. Toto stvoření samo o sobě je fenomenální. Ten zvuk, který vydává chroust obecný za letu, hluboké, husté, téměř mechanické bzučení, nepodobá se ničemu jinému. Ani včele, ani čmeláku, ani mouše. Právě tento zvuk je první věcí, kterou slyšíte za májového večera. Ještě dříve, než brouka uvidíte. Letí ve tmě a vy ho nejprve slyšíte a pak narazí do okna. Tento zvuk je vedlejší efekt.
Brouk ho nevydává záměrně, je to prostě práce křídel. Frekvence mávání přibližně 640 za sekundu. Pro srovnání, moucha dělá 200 mávnutí za sekundu, včela přibližně 230. Chroust obecný mává křídly pomalu, velmi pomalu pro hmyz. Ale při jeho hmotnosti i těchto 640 mávnutí vytváří charakteristické hluboké hučení. Přitom brouk během letu doslova hřeje. Teplota hrudních svalů, které pohybují křídly, stoupá na 30 až 35 stupňů, bez ohledu na venkovní teplotu. To je endotermie, schopnost generovat teplo uvnitř těla. Většina hmyzu ji nemá. Chroust obecný je výjimkou. Právě proto dokáže létat v chladných májových nocích, kdy vzduch ještě nevychladl. Nese teplo sebou. Před vzletem brouk zahřívá motor. Je to vidět, pokud pozorně sledujete. Začne vibrovat, aniž by se odlepil od větve. Svaly se stahují na prázdno, zahřívají teplo těla na potřebnou úroveň. Teprve až je teplota dostatečná, vzlétne. Trvá to od několika sekund po minutu, v závislosti na chladu. A teď o vůni. Mluvili jsme o tykadlech. A teď konkrétní číslo. Samec chroustu obecného dokáže vycítit feromon samice při koncentraci několika set molekul na krychlový centimetr vzduchu. Několik set molekul. To je tak málo, že neexistuje přístroj, který by to spolehlivě změřil se stejnou citlivostí. Brouk cítí to, co moderní technologie neumí zachytit. Každý ze 7 lupínků na tykadlech je pokryt 1000 čichových receptorů. Čím větší plocha, tím více molekul se zachytí. Vějíř tykadel se rozevírá právě proto maximalizovat plochu kontaktu se vzduchem. V tmavém májovém lese, na vzdálenost několika set metrů, v proudu tisíce jiných pachů. Tohle místo v celém tématu mě zastavilo nejvíce. Ne samotná schopnost, ale její rozsah. Několik set molekul v kubickém centimetru. Ve tmavém májovém lese. Na vzdálenost několika set metrů ve středověké Evropě se ke chroustu obecnému přistupovalo různě, podle toho, kde a v jakém století. Ve Francii byl považován za předzvěst dobré úrody. Hodně brouků, země je živá, teplá, bohatá. Rolníci hleděli na masový výskyt s obavami, ale i s jakýmsi pověrečným respektem. Příroda ukazuje sílu, čekají změny. V Německu ho nazývali Maikäfer, doslova májový brouk. Toto slovo vstoupilo do jazyka jako ustálený obraz. Verrückt wie ein Maikäfer. Bláznivý jako chroust. Německé rčení, které existuje dodnes. Odkud se vzalo? Brouk letí chaoticky, narážel do zdí, padá na záda a nedokáže se sám otočit. Bzučí ohlušivě bez zjevného cíle. Pro pozorovatele zvenčí panika na křídlech. Ve skutečnosti to není panika. Je to navigace v podmínkách, pro které brouk nebyl stvořen. Městská světla rozrušují jeho magnetický kompas. Letí ke světlu, protože milion let byl měsíc a hvězdy jedinými světelnými orientačními body v noci. Lampa je pro něj falešný měsíc. Kroužil kolem ní, snaží se udržet úhel a nemůže přestat. V české kultuře zanechal chroust obecný stopu teplejší. Objevuje se v básních, ve vzpomínkách na dětství, v popisech letní přírody. Jako letní postava, velký, bzučící, trochu neohrabaný. Ten samý obraz, který zná většina z nás. V sovětské době chroust obecný pronikl do dětských knížek, ne jako škůdce a ne jako symbol války, ale jako letní postava, dobromyslná a trochu nešikovná. Karel Linné popsal chroustu obecného roku 1758 ve svém díle Systema Naturae, tom samém díle, které položilo základ moderní biologické klasifikaci. Melolonta, název, který Linné broukovi přidělil, přetrval prakticky beze změn dodnes. Pro 18. století to byla vzácnost. Většina názvů byla přepracovávána a upřesňována dalšími generacemi vědců. Chroust obecný byl popsán tak přesně napoprvé, že ho nikdo nepotřeboval přejmenovávat. V 19. století věnoval francouzský entomolog Jean-Henri Fabre chroustu obecnému samostatné kapitoly ve svých entomologických vzpomínkách, 10svazkového díla, které je dodnes považováno za jednu z nejlepších populárně vědeckých knih o hmyzu. Fabre pozoroval samici s téměř dětským nadšením. Psal, jak samice vybírá místo pro snůšku. Metodicky provmatává půdu předními nožičkami, hodnotí její strukturu a vlhkost. Napsal: ví o zemi to, co agronomu s jeho nástroji uniká. To není přehánění. Samice chroustu obecného skutečně hodnotí půdu před kladením. Příliš hutná, nevyhovuje. Larva si nevyhloubí komůrku.
Příliš suchá, vajíčka zahynou. Příliš kyselá, kořeny nebudou vhodné. Vybírá nikoliv náhodou, nikoliv naslepo. Na základě souboru chemických a mechanických signálů, které její nervový systém naučila číst miliony let evoluce. Chroust obecný není jen škůdce. Z pohledu přírody je klíčovým článkem. Larvy chroustu jsou nejdůležitějším zdrojem bílkovin pro obrovské množství živočichů. Krtek razí chodby přesně tam, kde vycítí jejich nahromadění. Ježci obracejí svrchní vrstvu půdy v jejich hledání. Jezevci, lišky, divočáci překopávají celé mítiny. Všechno kvůli bílým larvám. Ptáci, zvláštní příběh. Havrani, špačci, vrány, drozdi sledují pluh na oraných polích právě proto, že pluh vynáší larvy na povrch. Jeden havran za sezonu sní několik set larev chroustu obecného. Odstraňte brouka a tento řetěz se přetrhne. Havrani odejdou. Krtci ztratí potravní základnu. Lišky přejdou na jiná zvířata. Vše je propojeno. A to se stalo skutečně zřejmým ve chvíli, kdy chroust obecný začal mizet. Viděli jste někdy skutečný masový výskyt chroustu obecného, kdy kolem jedné lampy nekroužily desítky, ale tisíce brouků? Napište do komentářů. Je to opravdu zajímavé vědět, protože takových lidí je každým rokem méně. Existuje dětská písnička. Zná ji každé dítě mluvící německy. A to již několik staletí. Maikäfer Flieg. Chroustu, leď. Jednoduchá melodie, jednoduchá slova. Na první pohled roztomilá ukolébavka o brouku. Na druhý pohled jedna z nejtrpčích písní v evropské historii. Celý text zní takto. Chroustu leď, tvůj otec je ve válce, tvá matka zhořela na popel. Chroustu leď. Písni je asi 400 let. Vznikla za 30leté války od roku 1618 do roku 1648. Byl to jeden z nejničivějších konfliktů v dějinách Evropy. Německé země přišly o třetinu obyvatel, některé regiony o polovinu. Vesnice hořely, pole byla ničena, děti zůstávaly bez otců, bez domovů, bez budoucnosti. A tak dítě vezme chroustu, jedinou živou bytost na blízku, a prosí ho, aby letěl tam, kde je válka, tam, kde zhořel dům. Možná najde otce, nebo se aspoň dozví, co se s ním stalo. Chroust se stal poslem, ne proto, že umí doručovat zprávy, ale proto, že letí tam, kam dítě letět nemůže. V české a slovanské kultuře zanechal chroust obecní stopu jinou, teplejší. Objevuje se v básních, ve vzpomínkách na dětství, v popisu letní přírody. Ivan Bunin ho ve svých prózách zmiňuje jako neodmyslitelnou součást máje, vedle ptačího zobu a prvních bouřek. Konstantin Paustovský o něm psal sněhou, která bývá jen u lidí vychovaných v těsném kontaktu s přírodou. Chroust obecný byl jedním z prvních mizů, které evropští vědci začali systematicky studovat. Ale za všemi vědeckými záznamy a kulturními stopami je snadné zapomenout na samotné stvoření. Je tu ještě jeden detail, u kterého jsem se zastavil více než u čehokoliv jiného. Ne biologie, ne navigace, ale to, že stvoření, které jsem si v dětství pouštěl na niti, v sousední zemi 200 let nazpět vařili v polévce. Ve Francii 19. století byl chroust obecný v době masového výskytu docela běžnou složkou venkovské kuchyně. Vařili z nich vývar, přidávali zeleninu, říkali, že chutnají jako kuřecí. Larvy smažili jako pochoutku, vysoký obsah bílkovin a tuků z nich dělal výživnou potravinu. Brouk ležící na zádech skutečně nedokáže sám stát ve většině případů. Je to konstrukční nedostatek. Těžiště je umístěno příliš vysoko. Ale to není slabost druhu, jen okamžik zranitelnosti. 50 milionů let evoluce bylo vloženo ne do toho, aby krásně padal, ale do toho, aby přežil pod zemí 4 roky a za 3 týdny našel partnera. On o tom neví, nemá strach z konce, nelituje ztraceného času, prostě letí. V tmavém májovém vzduchu zahřál svaly, rozevřel tykadla, naladil se na magnetické pole planety. Letí tam, kam jeho druh letěl 100 milionů let. Dětská písnička o něm vznikla uprostřed války. Polévku z něj vařili v hladových letech. Vědci se o jeho aerodynamice dohadují dodnes. A on je prostě brouk. Májový. Příště, až vám vletí oknem za májového večera a spadne na záda na parapetu, otočte ho, ať letí. Času má málo.